V Česku už začíná být poměrně chladno. Proto bych si tady dneska s dovolením připomněl nějaké ty letní dny. Protože tady mám recenzi, no spíš ochutnávku, tohle co řeckýho pivečka. Je to ležák 12 z 5% alkoholu. Já samozřejmě za tohle co pivečko, za dovážku až přímo z Řecka, děkuji svému moderátorovi ze streamu. No a my to jdeme ochutnat, na zdraví. Kurva, co to je? Je tam výrazně cítit alkohol. Tak jako dost mi přijde, že to vysušuje, že se napiju, okamžitě mi vyschne pusa. Je v tom takový divný závan nějakých ovocných chutí s takovou nakyslostí. A přemýšlím, asi bych to nezařadil do úplně jako dobrých piv. Kdyby na tom všechno nebylo napsaný těma skurvenýma hieroglyfama, tak si o tom možná zjistím víc. Co se dá dělat? Tohle co pivo, pokud budete v Řecku, rozhodně doporučuju.